daného, zelený části rostlin a těch vyšků a podobně. A nějaké skromy, že by spíš tak ovoce hodně bych je typla nějaký, a to u ní určitě tak je, ale... To ještě rovnou. To ne. Nevím, že ne. Asi to bude, že jo. Není to tvoje nožička. Ten tam je obrátku vysávač. Víš, jak se to tam nahrává? To je úžasné. To je úžasné. Matro. Čím ještě mekáč.